No, tak teď bychom mohli jít fakt tady ještě natěžit trošku dřeva. Jo, z dřeva to uděláme. Už se mi to nelaguje, už to jede úplně normálně. Víte co, já se vám ozvu, až budu mít natěženo aspoň dva staky třeba, takže čo. Tak jo, už jsem zpátky a už mám na tak dubového dřeva a tak břízového dřeva. Tak si můžeme jít najít ten náš pracovní stůl, jak se řekne česky. Neboli crafting table. To vy jistě znáte, že nejste blbí. Jste chytří všichni, kdo hraje Minecraft. Ty ale najít to bude pěkná fuška. Si nejsem jistý, jestli to najdu. Ještě bych si musel udělat novej. Jo, kde to může být? Tak víte co, já se vám ozvu, až ho najdu, takže... Tak jo, už jsem ho našel, to mě to zabralo fakt dlouho. Je hrozné ho najít, jo. Tak a jdeme si do crafting, tady se napapíme. Ne, papej. Tak jo, jsme plní. A tady si dáme, jo, co děláme z toho? Tak, super. Ty, kolik nám to vyšlo z taku? Nám to vyšlo na raz, dva, tři, čtyři staky a čtyři ty. To je teprve dubová a to nám vyjde taky úplně stejně. Raz, dva, tři, čtyři, jenom čtyři staky, jak to? Jo, vlastně a ty čtyři jsem ještě měl předtím tomuto. To by nám mohlo vyjít na barák, ne? Co říkáte? Jo, to vyjde, určitě to vyjde. Takhle se to na míst. Umístíme tak. Tak. Nejprve si uděláme tady z dubového dřeva. Můžeme začít tady těma čtyřma a obstavíme tady. Pozbíráme si semínka samozřejmě. Co tu máme? Máme tu krávu, což je super, ale máme ještě 13 jídla, takže dobrý. Můžeme třeba začít takový menší baráčky, než je tady může, takhle. A ozvu se, až budu mít tenhle barač hotový, takže... Tak jo, už máme základy. Je to takový menší, útulnější baráček, no ale... To bude jak... Bude to kolik? Raz, dva. Jo, dva stačí. Dvě nahoru úplně stačí. Pohoda. Řekněte mi příště, napište do komentářů, jestli mám tohle natáčet stavění, nebo jestli to mám stříhat. Fakt, schválně mi to řekněte, jo? Budu moc rád za to. A dneska by se měl vrátit Ondra, takže by měli vycházet potom videa. Což by bylo luxusní, že já teď budu taky natáčet, protože já jsem si teprve ten bandicam stavil dneska. A budu natáčet určitě Mine hlavně, budu natáčet všechno možné. Víte co, tak já to střihnu a uvidíme se za chvíli. Tak jo, už mám hotové stěny. Nevím, to mi trvalo to stříhu asi minutu, podělat ty stěny. A teď vidíte, že už mám jenom 2,5 staků, což je blbé. Ale to nám vyjde na střechu, takže
máte se na co těšit, takže uvidíme se, až budeme mít cokoliv, že čau. Tak jo, tak dnešní cíl jsme splnili. Já mám jenom takovou krátkou, jo, to ještě musíme zakopat. Jo, já, potom uděláme dřevěnou podlahu, jak jste si mohli myslet. A dnešní úkol jsme si splnili, jo, takže můžeme se, máte se na co těšit, takže čau.